Nechápu, jak bomba může umřít na takový Timis, tady prostě úplně easy to tady dávám jak nic. Na takový Timis, vole. Pepíky, ty vole, prostě, chápeš? Prostě. Prostě on potká Pepíka, on umře a co, jak mě dál? Jak mě dál? Rozumíš. On si zrovna koupil account, jo. Začal to hrát a prostě, jak mě může zabít? FMGka, to nechci to si. Jsi dement, kámo. Paží si tu ruku. Běž, dopaskuj si násobníky. Běž. Ježiši Tome, co děláš? Zahoď tu salivu. Dobrý no, černá hlava, výborně, pecka. To miluju. Miluju černý hlavy. Co je víc sexy než černá hlava? On kempí někde nalevo? Nějaký problémy tady? Nějaký taktiky na mě? Ještě jeden, je na hudý červený přímo. Hudý červený? Klidu, já jsem zatím ještě nehydnutej, takže dávej se dokupy. Počkej, já ho vidím. Ty vole, musím trošku víc doleva. Tak a teď mu dám hlavu, jo? Čet, sledujte. A je! Ha! Umřel, je mrtvej. Tohle se bojím úplně nejvíc. Že třeba za 5 let tu hru budu fakt jako třeba v ní o dost lepší, než jsem teď. A pak budu prostě tady běhat a pokaždý, když umřu. Jasně, cheater, to víš jo, vole, to víš jo, a jasně, já si mohl zabít desinky, všude desinky. Aha, au, aha. Cože, cheater, viděli jste to? EPS, GGGS, keky, desinky. Já jsem dřív byl takovej chat, jo, že prostě někdo mi něco napsal, nebo mi někdo něco řekl, hnedka jako prostě zprvu, tak já si ze mě píču, vole! Mám dneska zábavu, zítra mám práci. Tak je rozdíl mezi zábavou a prací u tebe? No, když je práce, tak je to... Nazdar kluci, nazdar čete, nazdar čus, jdeme na to, rozjebem nějaký šturmany, jo? A když nemám prostě, tak jenom... Bomba ho zase nezabil, lol. Hello everybody, how are you? Jsem přesně chtěl čet. Jak se máme? Lol? Ono nic netušit a já taky ne. Já zabil. Ha. Ty vole. To je nefér, ale toto, hej. Chodíš? Ty vole! Takže tady se bereme ledexy. No, chápeš, ty nesmíš přemýšlet nad tím, že musím přežít. Ano, když budou nějaký zbytečný fajty, tak do nich nepůjdeme, ano, správně. Ale jako když potkám týpka, tak jako já před ním nebudu utíkat, vole. Prostě do něho půjdu, že jo? Když je prostě přede mnou. Já se prostě dostává jedničku, no. Cože? Jo? Prostě vali kepko, prásk, nazdar, vole, bročky do ksichtu, odchod na párek, prostě, ta hra je výborná, po mně vystřelila prostě tma, vole, zabila mě, ty píčo, to je takový hovno ruský skurvený, ty vole, a to jsem měl na hlavě ušanku, kámo, fakt, já mám takovou zasranou smůlu, ty píčo. Šarka by do mě šla? Lol. No týpek, kde jde trefit? Zabij ho! Ale já se ho hitol! No je mrtvej, no! Kámo!
Ale on to chtěl moc, vole, sorry. Mrtka, vole. Já jsem ho hitu asi 6krát prostě. To určitě 6. No fakt, vole, když jsi cákala krev po každý. Já se stál za ním, ty píče. A nešlo. Mám pojištěný jenom sluchátka. Vole, ty úplně, jako, já jí mám rád, jo, ale to je úplně ideální. Jí není dobře, ona přijde domů z práce po 12 hodinějších těch, půjde se udělá si čaj a já tady budu mrskat s váma Tarkov. Umřu. Já umřu. Haha. Nedostřelíš, nedostřelíš. Ty vole, to bylo těsný. Tak jestli ty na tom pracuješ, tak... Mrtvej. Jseš nejlepší. Ježišmarj, ty jsi jak dobrý, ty moment, vole. Počkej, ticho, ticho. To říkám ticho, ne do píči. Mám to. Jak nic, vole. Jak pán. Jak pán prostě, ty vole. Takové to one-tapy, exkluzivně u Toma Rendra. Yeah boy, dej follow. Cípni! Je to tam! Je to tam! Woohoo! I feel good! Da-da-da-da-da! Bam-bam-bam-bam! Tady dva mrtvý skevs. Nemám slov. A druhý je na rohu. Hážu granáta. Špatně! To je kokot. Jeden hráč je mrtvý a druhý je za mnou. Ty vole! A bohyho jsem odpanil. Nikam, ty nikam nejdeš, vole. Pojďte na mě všichni. Všichni pojďte do mě. Já vás všichni zešvihám. Okej. Okay. Hej. Mám jebe, ne? Dobrý, jak jsem taky mrtvý. Ten Pepík mi tam nesedí, no ale... Ty se nemenuješ Pepík? Dělat, aha. Ne. Pepík je chat, to je jeden z nejlepších hráčů u nás tady na streamu. Aha, aha. Tak tak, gratuluju. Za mnou. Uklidíme to, jo? Uklidíme tu situation tady, jo? Váku, tam je jediný. Easy, to jsem měl vypočítaný chat. A pak, že ho mi nekryjou. To jsem taky věděl, chat, jo? To jsem taky věděl, ale... Já ho nechtěl jakoby zabít, on se tvářil mile. Cože? Vidíte to, chat? Tady je něco špatně. Oh.
Já ho neviděl. Já ho neviděl, klipněte mi to, já ho neviděl, já jsem úplně slepej. Slyšel jsem dřevo. Nebo něco. Klip, klip, někdo klip, prosím, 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 klip, klip, já se chci podívat, kde jsem ho viděl.